Poraď mi, co mám dělat. Mysli, člověče, přemýšlej. A když na to přijdeš, odměnou ti bude tato žena, která je učiněnou lvicí. Vrč na mě, Adelito. Vrč na mě. Mluvil jsem s tvými bratry a myslím si, že Ignacio by možná odpustil. Ale Francisco mě nenávidí. Nebude to snadný úkol. Ale když se mu dostaneš do srdce, také ti odpustí. A dobře vím proč. Ten hoch má raněnou duši. A já ho chápu. Můžu si za to sám. Jen já sám. Postaral jsem se, aby si mě pamatoval v té nejhorší formě. Jeden čas jsem tě taky nenáviděla. A naprosto oprávněně. Bylo to ze zloby. Ze strachu. Připadala jsem si tak sama. Tak sama, tati. Zapomněla jsem i na tvůj hlas. Víš vůbec, co to znamená? Zapomenout hlas někoho, koho jsi miloval? Až když se mi konečně podařilo přestat s pitím, vrátil jsem se do reality a uvědomil si, co hrozného jsem napáchal. Věř mi, bylo to jako otevřená rána. Měl jsem to pořád před očima. Viděl jsem tebe. I načíte. Ten váš pohled, smutný a nechápající. Viděl jsem Franciska, jak toho odpoledne pláče. Když jsi odcházel. Ano. Nevím, ale myslím, že všichni tři jste věděli, že už se nikdy nevrátím. Pořád jsem tě hledala. Ve všech mužích, kteří se u nás doma objevili. Strašně dlouho jsem tě hledala, tati. Takovou dobu. Až jsem se jednoho dne rozhodla, že dál už čekat nebudu. Annunciación. Annunciación. Ano, řekni to. Prosím tě, holčičko, odpust mi to. Odpust. Já tě odpouštím, odpouštím, tati. Odpouštím ti. A víš proč? V klášteře jsem se od Boha naučila spoustu věcí. Například tohle. Než začneš hledat smítko v cizím oku, měl bys odstranit trám z oka vlastního. Něco se pohnulo v mém srdci a já jsem pochopila, kdo jsem, abych soudila vlastního otce? Prosím tě, holčičko. Myslím si, že bude lepší, když si toto naše setkání necháme pro sebe. Ano? Ano, tati, nemusíš se bát. Je toho tolik, co bych ti chtěla vyprávět. Já tobě taky, holčičko. Já taky. Holčičko. Holčičko. Ano, tati, co pak je? Řekni mi, ale upřímně, opravdu mi všechno odpouštíš? Odpouštím ti, tati. Tati. Tatínku. Slyšíš, jak to vyslovuji? Není to kouzelné? Tati. Můj tatínku, můj. Rozuměla jsi té zprávě? Já se vás nebojím, paní. Možná, že mě rozpláčete, ale nezastrašíte. Dobře víš, že mám velkou moc. Vyfotila jsem tě v posteli s jiným mužem, ne? Ale bylo vám to k ničemu. Já z vás nemám strach. Můžete si s vaší dcerou dělat, co chcete. Já se nezaleknu, už se vás nebojím.
A chceš vědět, proč by ses mě raději měla bát, děvenko? Paní Lucrezie, volají vás do kuchyně. Jistě, Davide. Margarito, potřebuju poradit. Ode mě? Ano, jde o Adelitu. Rád bych si ji získal, ale nevím, jak na to. Splní nějaký sen. Jaký sen? Třeba sen o popelce. Jaký sen o popelce? Tak ty už jsi tu zase. Chci, abys okamžitě odešla a už se nevracela. Myslíš si, že všechno bude po tvém? Pochopitelně, že bude. Ty, Chantal, pravdu nikdy nepovíš. Umíš si představit, co by se stalo, kdyby zjistila, že nejsi její matka? Kdybych jí řekla, že si ji ode mě koupila? Obyčejná krevní zkouška by prokázala, že její pravou matkou jsem já. Jestli to uděláš, tak přijdeš o všechno. A teď se seber a vypadni. Kdybych jí řekla, že si ji ode mě koupila, obyčejná krevní zkouška by prokázala, že její pravou matkou jsem já. Neviděl jsem je, Margarito. Nehodlám se tou špínou zabývat. Děkuju. Chvíli jsem myslela, že bys o mě mohl pochybovat. Nikdy. I když Lucrezie mi dělá starost. Ty víš, proč to udělala? Svěřila se mi. Je do tebe zamilovaná. Prosím tě, zapomeň na ten nesmysl. Víš, co mě napadlo? Rád bych uspořádal večeři nebo oběd s tvojí matkou. Chci, aby si na ní mé dcery zvykly. Aby se na svou novou rodinu dívali jako na vlastní. Už jenom pár dní, Margarita. Jenom několik dní a budeme manželé. Povíš mi to, nebo si své štěstí chceš nechat jenom pro sebe? Je to na mě tak poznat? Ano, jak? Prosím vás, tohle odneste na jipku. Je to karta pacienta z lůžka 32. Tak řekni mi, co se děje? Vzpomínáš, jak jsem si nechala dělat vyšetření kvůli tomu, že nemůžu otěhotnit? Jo. Pamatuješ? Jo, jasně, že jo. Už máš výsledky? Ano. Naštěstí to dopadlo dobře. Je toho víc, že jo? Ne, už nic. To bych tě nesměl znát. Vyklub to. Ne. Raději půjdu najít manžela. Kdybych jí řekla, že si ode mě koupila, obyčejná krevní zkouška by prokázala, že její pravou matkou jsem já. Není to moje matka. Koupila si mě. To není možný. Koupila si mě. Můžeme pokračovat v našem rozhovoru. Náš rozhovor už dávno skončil. Nebo je něco, co jste mi ještě neřekla? Víš, proč si tak troufáš? Muži, kteří žijí v tomto domě, ti dali křídla. Pamatuješ, jak jsi ze začátku brečela? Kvůli vám to rozhodně nebylo. Kvůli mně si ještě nebrečela.
Ale to se brzy změní. Ještě jsem s tebou neskončila, ty poběhlice. Už jsem ti říkala, že máš krásný úsměv. Ano. A doličky, jaké jsi nikdy neviděla. Myslíš, že bychom jí mohli dát nějaké jméno? Co já vím? Možná, že by to šlo. Chci, aby se tu odešla a už se do tohoto domu nikdy nevracela. Ale prosím vás, nevyhrožujte mi! Jestli mě neposlechneš, tak řeknu Ignáciovi, že on je otcem tvého dítěte. Já to taky vím. A nic nestratím, když svému zeti řeknu pravdu. Margarito. Ignacio je otec tvého syna?